sprosté dívky. Když už chtějí ožení, daj mu madlu, to je její nejstarší dcera. Se možná stane. Pojď sem a buď slušná, ten si příklad s námi. Okouzlující. Promiň stejčku, že vyrušují. Jsem můj synovec, Max. Zámecká paní. Tak co, jak to jde, Madlen? Ale špatně, stričinku. Ti Francouzi jsou děsně falešní lidi. A proč? Oni jinak píší a jinak štou. Madla z Cihelny. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.